Město na tzv. Neinvestiční dotace přispívá částku ve výši 10 milionů korun. Více než 5 milionů putuje na sportovní aktivity, 1 milion 400 tisíc na kulturu a na podporu sociální oblasti jsou to 2 miliony 250 tisíc korun. No a nakonec je to taky podpora všem ostatním kulturně společenským zájmovým organizacím, jako jsou rybáři, včelaři a podobně, ve výši 500 tisíc. No a nakonec do této skupiny taky patří podpora na udržení a obnovu historických fasád budov, které nejsou v městské památkové zóně a nachází se na území Uherského Brodu od Újezdce až po Havřice. O dotace může zažádat jak organizace, tak fyzická osoba. O příspěvku do 50 tisíc rozhoduje rada města. Pokud je částka vyšší, schvaluje dotaci zastupitelstvo města. Poskytujeme taky dotace, říkáme tomu podpora těm majitelům, kteří si zakoupili zasíťované pozemky, to znamená, je to podpora na zpětnou úhradu nákladů vzniklých s zakoupením zasíťovaného pozemku v přesně vymezených lokalitách. Tady ta celková výše plánovaná pro letošní rok je až 3 miliony korun. Pro žadatele o dotace na rok 2018 pořádal Městský úřad v Uherském Brodě metodický den. V něm byly představeny jednotlivé dotační programy a správný způsob podávání žádostí.